Ježiš, já ho healuju. Ne, healni ho, ale kikni ho. Co? No, já se jenom koupím granáty. Hej, já nevím, co to je za debila, vole. Co, čumíš na mě jenom, tak si to chytni, no. To tu tady nenechám ležet, vole. No, když to nechce, tak... Hele. Ne. Počí, máme 3 minuty na to. 2:33, myslím. Ne, 3 minuty asi. Já nevím, ale vím, že jsem to pozbíral kurva málo. Pak najednou jsem kurva do prdele, já mám plný inventář. Tak já mám 500 místa, takže kdybys něco chtěl, ti to vezmu. No, tak sbírej všechno, co najdeš. No proč, já to pak nebudu vyhazovat. 5000 itemů, vole. Ne, 500, ne 5000. No, ale hej, 5000 itemů. Hej, toho debil zabijou hnedka, co tam leze, vole. No to je jeho blbost, já ho healovat nebudu. A co? A víš co, on jde jak největší frér toho první. Až ještě brzdí, vole. Já, vole. To mě zpomaluješ, vole. Jo. Jak teď jenom je zbraně, ne? Big dick. Žádný big daddy, vole. Big dick, vole. Však jo? Proto natáčíš? Jo. Lol. Kde to zmáčku, když tam nemá ruky? Jo, super, ani tak bys mě nedal. No, to by ho nezabilo. Well, that's just inappropriate timing. I got tired of waiting, it was open. Šel se zbraně do prdela. Make you a deal. Give your best chance. Maybe you could just blow the planet up entirely. Alright. Kill all of them. That's the first thing. Let's go. Doesn't like my... Nemá rád pondělky. Co je dneska? Do prdela. Hey, you son of a bitch, catch it, you know? Tak jo. Ještě čurej. Moje.